Policie, stůj! Jménem zákona, stůj, policie! Ano, oběť to dozadu. Policie, jménem zákona, stůj! Vylez ven! Vylez ven z té vody! Jménem zákona, vylez z vody! Pojďte si promluvit. Já se nic neprovedu. V pohodě, o tom si promluvíme. Pojď. Počkej. Odpoledne zažili pár napjatých okamžiků kriminalisté a policisté z pohotovostního a eskortního oddělení při pronásledování muže podezřelého ze spáchání trestného činu výtržnictví. Muž chtěl policistům nejprve utéct a potom uplavat.